Kurně, natáčí se to, jo. Takže já si to mého nového videa. Jsem tu společně s Q1677, pozdrav. Zdravím. A tohle bude druhý díl na let's play na hru Minecraft. Máme tady hosta, jmenuje se Worldcraft, ale nevolá s námi. Což mi vůbec nevadí. Tak a my bychom se mohli vydat těžit, nebo co ty těžil, ty si těžil v screenu. No to je jedno, jdeme těžit. Pojď. Jdeme těžit? Ano. Kam jdeš? No jdeme těžit. Tak. Ale kam? Ne, tady ne, já si udělám nějakou díru. Jde z toho jde, Já si dělám vždycky díry. Dobrá. Jo, jde toho díra. Já jsem děrovátor. Můžete mě nazývat pan díra. Ne, já si srandu. Tohle bude spíš takový, jo, Iron. Tohle bude spíš jakoby takový díl, jakoby kopelaglo. Dobrý. Jej. Ne. Tak je Adam si to držel. Abyste něco věděli, tak já jsem tam torči. No jo, takže Worldcraft, nebo já nevím, jak tomu mám říkat. Ale tak ty utěžíš, jo? Já taky. A šel jsem Iron. Nechceš dělat koleje. Co? Ty nechceš dělat koleje. Ale ty jsi dělat koleje. Nechci dělat. On se dostal k nám domů. Jo. A nemůžu přijat. Nevadí. Ten Iron dám do truhly, jo? Kde jste? Teda kde seš? Já si žiju. Kde? V díře. Ty vole, ty máš... Pardon. Ty máš ty tvý díry, ty krása. Sr... Ty jsi zabil? Omylem. Mám brát ten? Mám brát... Víš co já vezmu? Já vezmu obsidián. Tak vem. Kolik je potřeba na... 10. 10? Ano. Mám 2. My jich máme plnou. Napiš, že máme plnou dia. Ne, ty jsi zabil. Dia? Já jsem našel dia v ráji, v normální přírodě. 1, 2, lava. Ale on stejně neví, kde je ta truhla. Pryč. Fuj.
Dáme mu tak dia. Tak jo, nevím. Je to hodnej chluk. Ale řekni mu, ať se nedívá, kde to máme. Protože je to kluk. Jdi na spawn. Mám 5 a našel jsem normální přírodě, jsem našel normálně to 2 dia. 2? A to jeden mi uhodl, no. To je jedno. Je na spawnu. Asi jo. Ne, oni mi sem lezou domů, zombíci. Tak je zabij. Víc v diabrnku. Už to slyším. My máme rádi. Co? Nic zajímavého. Tady tam slyšet vezmu to? Jo. To. Teď už tam mám 9, ještě jeden obsidián. A půjdu k moje. No, to je zombie. Okay. Tyvo, help me. Když to zabiješ. To, maska, ne, forse zombie. Dobrý. Maska, tak to nestřelí, myslím, že je to normální. Zabiju je. Sorry. Warcraft bude ve videu, jako dneska jsme nic ve videu neudělali, no jakoby. Ježiš, oni nám ničej dveře. Já už jdu, čekej. Zachránce, už letí. Já to střihnu, my se vyspíme, nebo ne, to nemá cenu. Já jsem tam jako. Máme postel pro něj? Mám, tak jsem 9 stromů. Máš postel? Ještě jednu. Nechal jsem 2 diamanty. Máš postel? Chceš ten obsidian? Máš No. postel? Mám. Ale ještě jednu máme? Jo, struhle. Hej, on spí nahoře. Jo, teď je to jedno. Ty postele. To je jedno. Ne, mám svůj. Dej, tak já jdu spát s ním. Jo, tak já se rovnu tady. Dneska jsou monstra. Kokos. Já spím. Já jsem ve prostřed. Ty jsi teda dobrý. Nemůžu spát. Už. Já jsem na střeše. No právě, vyskoč. Hop, řekni mu hop. Skoč. Není to dobrý být na střeše. My tady nemáme 2 sleby na střeše. To jsme zničili vy tu střechu? No, to udělej, no. To je jedno. Mhm. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, dejte like, odběr, pokud ne, jděte do prdele. Čus. Ahoj.